Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Tom a Vidry. Opatrně, Týno, cákáš na mě tu strašlivou mýdlovou vodu. Podívej, Maxi, jak to místo prokouklo. Neměla bych tě umýt celé. No, ne, tohle stačilo, Týno, jsem v pohodě. Přísahám. Ahoj, Azore. Jej, ty jsi ale špinavý. Zdravím, pane Okurko. Dobrý den, Božku. Mám pro vás práci, ale trochu se při ní zašpiníte. Jo, bezva. Potřebuju totiž postavit kolem kompostu nový plot. Azor prolézá díru ve starém plotě a v kompostu rád skotačí. Pak nadělá nepořádek. Tak se do toho i hned pustíme. A co je to ten kompost? To ti hned vysvětlím, Julčo. Dávám staré rostliny a zbytky jídla na velikou hromadu. Časem se to rozloží a stane se z toho kompost. Ten dávám k plodinám, aby rychleji rostly. To zní nechutně. Zní to náramně. Dobrá, objednám tedy u Jacka nový plot. Maxi, Luďo, budu vás potřebovat. Zatím, Týno. Ahoj, Božku. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Takže, tady je ten speciální plot pro Bořka a ty, Tome, s ním rychle zajedeš na statek pana Okurky. Jasnečka, Jacku. Počkej, svezu se s tebou kousek cesty. Jasně, milý. Ať ti jde to pozorování zvířátek, nebo co to budeš dnes dělat? Budu pozorovat přírodu, tati. Ahoj. Ahoj, vy dva. Co při tom pozorování přírody děláš, milý? Sleduju třeba zvířátka. A potom kreslím, co jsem viděla. Ptáky, vášky a tak různě. Můžu je pozorovat s tebou? Tome, vždyť všechna zvířátka vyplašíš. Promiň. Radši nejdřív dovez ten plot na statek pana Okurky. No jo, jasnačka, brnkačka. Zatím, Tome. Zatím, milý. Ahoj, Bořku, vezu ten nový plot. Díky, Tome. Vypadá bytelně. Jejda, Azore, dávej pozor. Nechci vypadat jako hromada kompostu. Tak dost, to už stačilo, jo? To nic, Tome, on tě tu jen vítá. Teď ti, Azore, ukážu, jak se dělá taková prima úhledná hromada. Pojď, Tome, trošku tě očistíme. Tak, co kdyby se zvrátil k Jackovi? Bezva nápad, Bořku, tam je čistěji. Ahoj, ptáčku. Chceš, abych tě nakreslila? Co to bylo? Podívej, ptáčku, to je vidra. A dvě malé vidřičky na vrcholku blátivé skluzavky. Jú. Ptáčku, vidří maminka učí své děti plavat. To zvládneš, vidřičko.
Byla jsi potichu a viděla jsi hodně zvířátek, Mily? Ach, Tome. Co se stalo, Mily? Právě jsem sledovala vidry, ale ty jsi tak rámusil, že si je vyplašil. Promiň, Mily. Ještě nikdy jsem vidru neviděl. Jak vlastně vypadá? No, je to živočich s dlouhým tělem a ocasem a má fousky a... Jednodušší bude, když ti to ukážu. Jupáni, chtěl bych vidět doopravdickou vidru. Dobře, Tome, schováme se tu spolu, ale musíš být hezky potichu. Nádhera. Mily, nic nevidím, můžu popojet trochu blíž? Zase jsem je vyplašil. Je mi to moc líto. Myslím, že mě ty vidřičky nemají rády. Ale no tak. Možná utekli, protože jsi velký a celý se leskneš. Zkus se zase znovu schovat. Nechci ti už kazit to pozorování přírody. Prostě radši odjedu pryč. Ahoj. Teď to tam trochu sešlápni. Tak, hotovo. Výborně, Maxi. I ty, Luďo. No jo, ty ses taky snažil, Azore. Tedy, Božku, můžu říct, že ten nový plot vypadá opravdu pěkně. Už pojedem, pane Okurko. Dobře, nashledanou. Ještě jednou díky. Ahoj, prima komposte. Ahoj, Tome. Ahoj. Tome, co pak je? Chtěl jsem pozorovat vidry, ale myslím, že mě nemají rády. Ajaj. Vidry, jú, jsou tamhle, Tome? Jo, počkej na mě. Sejdeme se na dvoře, Maxi. Užijte si to. Ahoj, Mily. Ahoj, Maxi. Ty vidry jsou jako já, taky zbožňují bahno. Viděla jsi to, Mily? To je nádhera. To není správné. Jak to, že Max vidry nevyplaší a já jo? Už to mám. Vidry zapláceného Maxe vůbec nevidí. Vždyť není zakřuvým. Není, ale je celý od kompostu. No jasně. Vidry ho prostě nevidí. Dostal jsem nápad, Maxi. Nechtěl bys ještě jednou vidět svůj oblíbený kompost? Jo, chtěl. No, tak teda jeden. Pane Okurko, můžeme si vzít trochu vašeho kompostu, prosím, je to důležité. No, myslím, že ano. Maxi, Azore, chtěl bych, abyste mě pořádně zamazali. Jopi, jopi. Ano. Nehýbej se. Pořádně mě zamažte. Haló, chytej. Jopi. Díky, pane Okurko. No, to je podivné. Nechci ty vidry zase vyplašit. Teď už ne. Pojeď, Tome, vypadáš náramně. Jú, opravdu se teď vidrám líbím. Maxi, pořádně se zamazat je prýma, viď? Jo. Ahoj, Vespolek. Maxi, jsi doslova bahení vůz. A je. To je kbelík s mídlovou vodou, viď, Týno. A jdeš s ním ke mně, že mám pravdu? Ahoj všichni. Ahoj, Mily. Záchrana. Přinesla jsem ti dárek, Maxi. Bezvá, co to je, Mily? Jú, ty jsi nakreslila ty vidry. Děkuju ti. Myslím, že bahení klouzačky jsou nejlepší. Já vím, Maxi. Ale teď už přírodu nepozoruješ, takže pojeď ke mně. Ne, Týno,
Ne, ne, mydlinky, ne, ne, prosím, ne.